dopadat. Když třeba budou ti kluci někteří rychlejší, tak pokud budete hned narážet na ně a dobíhat balóny, tak mi to tu přihrávku zkazilo. No? Stačí vyloženě půjde přihrávka k němu, rozběhnu se. Co nedělejte třeba, že hned půjdete po tom míči jako po něm. No? Prostě jenom rychle doběhnu k němu a on musí něco udělat. Počkám si to, co udělá. Simon? Stoj, Maci, stoj! Kluci za bojovnost.